čistíme si okýnko, protože je zasraný. Prdele, ty vole! Nechaj nic udělat, ty vole! Nebo propadneš, kam ti vole, tak je nestraš. Přestala, já jsem propadl, že jo. A když jsem dospěl a myslel jsem si, že to budu já, kdo bude strašit svoje děti. Křišáka, stejná jak píša krále. Čeří, ty vole! Krka chce přilát. No zastaví, ty vole, mě pustil debil, ty vole. Ty vole, proč nejdeš do píči, ty vole? Honem do novýho, ty vole, aby něco neuniklo, blbče. Zabrat, ty vole. To je mazák! Mazák! Tak vole, do prdele! Píči, vole! Já že byla odinu a nebude zopovat. Já se mi nevím takhle, vole. Ty vole, sice zamáváš, vole, ale... Pičo! Asi vítr!
vole, nemůžete zazipovat, vole, vy čůráci. No tak to si dělá prdel. To jako vážně? Vole, prodává, vole, doplňky, vole, jak se cítíte, vole. Když už to... A nekoukejte se a jeďte, vole. A nic neuvidíte, vole, mrtvoly tu nejsou, vole. Potom. A druhý, a ještě s maskováním, že má levý blinker. A další. Další. Všimněte si, jak ty debilové stojí, vole, jo. Tam vpravo je, vlevo je omezení. A když pojede proti auto, tak musí zastavit a čekat, vole, až oni únou. Oni nemůžou prostě stát rovnou víc trochu sem, aby se tam dalo projet. Oni prostě nepřemýšlej, ty lidi. O, to byla přísná. Tak jeď. Máš tam plyn, krávo? Blondětá, blbá, tupá. Den. Chlapeček z periférie. Co si myslel, že vystoupí a do někoho zastřelit? To je 70, má, tady 70 L50, 5 km za hodinu, čuráci prostě, vole. Pak se dívce, že tohle je umrdaný většině, vole. Český muž pod bičem pokrotá se žil. Sice podle značení jedu rovně, takže bych blikat neměl, nebo nemusel, ale řidič může blikat vždy, je to v zájmu bezpečnosti a plynulosti. A vzhledem k tomu, že to málo dočeká, že sem pojedu, tak je to prostě bezpečnější pro ty za mnou. Když musím zastavit, tak to spíš čeká, že zastavím, než když bych neblikal. Tady to máte, když říkám, že jezdíme všude, tak prostě jezdíme naprosto všude. Děkuju, že blikáš, děkuju ti. Kdyby neblikal, tak jsem tam čekal jak kretén, vole. Všem. Thank you.
zničila ten celý pruh, ty vole! Země není vidět, zažrávám právě blinker, aby bylo jasný, že jsi taky doprava, ale nepřejíždím, protože to nejde. A divili byste se, kolik lidí je schopno v takovéhle situaci do toho pravého pruhu přejezt. Jsi prdel, vole, čuráku, vole. Řeď, ať jedeš lip. Myslel jsem řeď jako řeď, ne řeď jako řeď.